Maria, pojďte. No sice, ať to vypadá jako, že... Ať to vypadá jako negru. Ale když to potužili, jo? No, jako efektově. Jasný. Pojď, pojď, jo. Hezky to byl efekt. Ty kra. Jsi ready? Stále. Moc ready to nevypadá. Teď se máš spokojit tu helmu, ty vole. Měl se to dělat, aby se spokojil ty dítě. Dobrý vole. Caj vole. Nekončíme, vole. Kámo, co mám prožit? Nakopí mi dole, kam mrd. Ty jsi na... Ale ty mi dej pěstí. A já ti nedám pěstí, jsi nebyl. Ty máš, že si rozmrdám to, ty jo. Ty půjdeš o oblast. No, dej mu kopačku přijmu. No. Ale normálně. No, jako šlapáka. Ale...